Dobrý den ještě jednou všem, dámy a pánové, všichni přátelé LR. Zdravím vás z Kraslic, odkud dneska vysíláme. Ještě pro kontrolu, je dobře slyšet, vidět, jenom kývněte na mě, co vás vidím. Je to OK? Tak, můžeme pokračovat. Všechny moc zdravíme. Všechny moc zdravíme. Dámy a pánové, máme před sebou nějakých 60 minut a pojedeme opravdu hodně z kopce. Doporučuji, posaďte se pohodlně u sebe, kde jste, ať jste kdekoliv. Dobré je si možná vzít nějaký poznámkový blok, tužku. Je dobré si to pustit vždycky lepší na počítači než na telefonech, ale pokud ležíte, třeba hodně lidí provozuje různé činnosti při webinářích, tak určitě se snažte být co nejvíce v klidu, protože ty informace si myslím, co dneska dostanete, jsou v ceně zlata. Já se jmenuji Miroslav Kačírek, vedle mě je Lucie Kačírková, já si myslím, že většina z vás nás asi zná a kdo nás nezná, tak nás brzy pozná. Dneska ten produktový webinář, jak vidíte, se mnou dělají 2 páry, jsou to jedni z nejlepších organizačních manažerů naší organizace, manžele Millerovi a manžele Jelínkovi, jsou to oba dva, jsou to lidé, kteří dosáhli u nás v té obchodní hierarchii v pozice stříbrný organizační manažer, to už je velice zajímavá pozice. Oba 2 páry se věnují této činnosti na hlavní pracovní poměr, stejně tak jako my. My jsme s LR s manželkou začali v roce 96, už je tomu téměř 30 let. Dneska máme fantastické téma, přátelé. On je to takový produktový až produktovo-obchodní webinář, protože tenhle měsíc jsme nedělali startovací seminář a po dohodě s panem Jelínkem já jsem ještě dneska něco musel asi před hodinkou změnit, protože říkal my určité věci, ke kterým se dostaneme v závěru, určitě pochopíte a uvidíte proč. Přátelé, většina lidí dneska si láme hlavu s tím, jak skutečně zlepšit svoje zdraví. A tady přichází firma LR se zdravotními programy, s programem ochrany zdraví, dalo by se říct, který vytvořila ve spolupráci s Vědecko-Radou Centrem preventivní medicíny. Opravdu celá řada lékařů rozšířila také svoji terapeutickou praxi o ty poznatky, které tady dneska budeme řešit, proto dneska spousta lékařů na nás i se dívá, jako jsem říkal, 2 primáři minimálně. A já si dovolím tvrdit, že dneska spousta lékařů opravdu sama vlastně přemýšlí o tom, jak si i oni můžou ten zdravotní styl zlepšit, protože ono dneska už bohužel to není tak, že by stačily ty správné návyky, to znamená všichni víme, že máme zdravě jíst, že bychom se měli hýbat, že bychom určitě měli se vyhýbat nějakému přílišnému stresu nebo spíš dlouhodobému stresu a tak dále. A k tomu vlastně firma LR nás všechny zve a říká, hele, pojďme ještě, tady máme bod číslo 2, k tomu zdravému životnímu stylu, přidejme ještě super potraviny, přidejme tam tu buněčnou výživu. A lidé se registrují. A někdo chce zkusit aloe veru, tak vlastně aloe veruje, někdo kolostruje a teď se někdo vlastně zaregistruje k nám a ty lidi se nás ptají, říkají, no, pane Kačírku, paní Kačírková, paní Millerová, pane Millere, pane Jelínku, paní Jelínková. A zkrátka nás ty lidi oslovují a říkají, no, my máme kamarádku, ona má cukrovku. Prosím vás, myslíte si, že by nějaký z těch produktů mohl pomoci na cukrovku? A jiná žena volá, prosím vás, paní Kačírková, moje teta má migrénu, už 15 let normálně nemůže svítit v místnosti, nemůže si zapnout televizi, úplný chudák, všichni lékaři už ji vyšetřili, nikomu to, myslíte, že by to pomohlo? No a Karel, ten má strašné střevní potíže, si představte, mu diagnostikovali koronovou chorobu, no to je hrozné, myslíte, že by mu pomohly naše produkty? Čili nám se stává, že vlastně nasáváme lidi, kteří si to koupí, protože si chtějí zlepšit tu kondici, tu výkonnost, nebo zkrátka mají nějaké zdravotní potíže. A ono samozřejmě to souvisí s přibývajícím věkem. Po 35. roku věku opravdu dramaticky stoupá křivka, ať už se jedná o onemocnění srdečně cévní onemocnění, stoupá křivka samozřejmě autoimunitních onemocnění, neurodegenerativních onemocnění, ty stoupají teda potom později, ale třeba už od 35. roku věku, když jsem viděl, jak stoupá vlastně počet onkologických onemocnění u mužů i u žen, tak to skutečně je velice silné téma. A onkologové varují, že v roce 2030 každý druhý bude diagnostikovaný, v roce 2030 každý třetí, že prý zemře na toto strašné onemocnění. Také se samozřejmě po tom 35. roku věku dramaticky objevuje více a více případů lidí,
kteří mají nějaký také pohybový aparát problematický. No a já bych vám chtěl o toho zdraví tady něco říct. Víte, je třeba se zamyslet, co vlastně znamená ta nemoc. Ta nemoc by ve většině případech je to tak, že vlastně dojde k nějakému vychýlení z rovnováhy. To znamená, otázka je, můžeme pomoci? Víte, já si myslím, že ať se jedná o jakékoliv onemocnění, tak pokud tělu dodáme buněčnou výživu a odstraníme ty špatné návyky, tomu člověku poradíme, jak má zařadit ty správné návyky, zkrátka řekneme mu, aby přestal dělat ty fauly. Víte, to naše tělo je neskutečně odolné vlastně. Já když vidím a poslouchám lidi, co oni mi říkají, jak žijí, co ráno snídají, kdy svačí, jestli obědvají nebo neobědvají, jak vlastně fungují, jak žijou, co pijou, tak kolikrát se divím, že ty lidi jsou naživu. A opravdu se nedivím úplně tolik, že nějakým způsobem to tělo se vychýlilo a dostalo se do stavu nemoci, nebo nějakého onemocnění. To znamená, buďte v klidu, zkoušejte produkty a pamatujte na to, že kdykoliv, cokoliv, kdokoliv má, tak vždycky určitě můžeme pomoci, protože my se snažíme z toho těla dostat látky, které to tělo vlastně nepotřebuje. Ve 40 letech podle vědců je v těle člověka 4 až 6 kg toxických látek, jedou těžkých kovů. To znamená, pokud my vyhodíme naším ozdravným programem z toho těla to, co tomu tělu překáží, to, co vlastně to tělo nechce, a dáme místo toho do těla to, co tomu tělu chybí, tak potom už jsme vlastně na té správné cestě. Tomu tělu se výrazně uleví a to právě znamená, že to tělo si zkrátka začne pomáhat samo. To znamená, my vlastně pomáháme tomu tělu, aby využilo ty svoje léčebné schopnosti. Už jenom když člověka odkyselíme, to znamená, pokud vyrovnáme acidolickou nerovnováhu na rovnováhu, ten člověk je pH neutrální, tak až o 40% v některých pramenech lékařských se, nebo vědeckých se píše, až o 40% zvýší se vlastně hodnota nebo možnost regenerace. Tak a já chci tady říci, že opravdu ta situace v Čechách není vůbec snadná, není vůbec jí třeba, nebo není vůbec možné jí brát na lehkou váhu, protože bohužel v Čechách zemře denně 300 lidí, samozřejmě nikde se o tom nemluví, ani v televizi, ani v rádiu to neslyšíte. Jo, nikdo neslyšel, že by třeba minulý týden v úterý zemřelo 300 lidí, že by nějaká moderátorka na Nově říkala, no teďka prostě to je hrozný. Představte si, včera zemřelo 300 lidí v České republice, 150 z nich na srdečně cévní onemocnění, 85 na rakovinu. Nikdo to neřeší. Když někde je nehoda, 4 lidi mrtví, tak se o tom všude mluví, ale toto nikdo neřeší. 90% lidí, přátelé, umírá skutečně na preventabilní onemocnění, to znamená na něco, čemu se dá v podstatě vyhnout a my si přispíváme k tomu, že vlastně zemřeme. To znamená preventabilní onemocnění. A tady jsme my, tady je LR, kdy vlastně přicházíme na trh s takzvanou primární prevencí, to znamená snažíme se přimět lidi dělat věci takové, aby zkrátka to tělo neonemocnilo vůbec. A co je fantastické, že jsme skutečně ve spolupráci s Vědeckou radou a Centrem prevence, speciálně na to dohlížel pan doktor Verchán, který je autorem metabolické kury, dali na trh něco, co opravdu velmi výrazně řeší problémy drtivé většiny lidí. My jsme úplně vyřízení z toho, my jsme úplně hotoví z toho. Já den co den dostávám nové a nové informace. Musím říct, že opravdu od té chvíle, co jsme dali na trh metabolickou kuru, tak možná mi mý kolegové dají za pravdu, že se to tak nějak jako celé ucelilo nebo uzavřelo. My máme skutečně jediný na světě. Vlastně klidně mi nikdo napište, jestli někdo něco takového je, ale my sledujeme s manželkou skutečně všechny možné firmy a nikdo nedá na trh něco, co je takto celostní. My máme komplexní systém na regeneraci toho člověka, na takové úplně takový restart organismu, restart metabolismu. Jo, protože vlastně střeva, játra, buňky, toto všecko řeší metabolická kura. Jo, otevření mikrokapilárního systému, vyhození z toho těla těch látek, o kterých jsem mluvil, dodání. Vemte si jenom aloe vera obsahuje přes 200 biologicky aktivních látek. Obsahuje 18 z 22 aminokyselin, které lidské tělo potřebuje.
obsahuje 12 enzymů, jo, takový obenzym nějaký, ten má 8 prasiček enzymů, chemicky zpracované to do tablet, velkých jak lentilky. Si představte, že ty lidi, někteří mi říkali, že polikali 900 tablet za 50 dní. Co na to trávicí trakt řekne, jako když je to chemicky zpracované do tabletové formy. To není přece nic úplně OK. To není nic úplně správného. A já jsem třeba nedávno měl telefon s Dráťou Uherkem a on mi říká, hele, já mám asi rok a půl člověka ve Figu Aktivu a celkově na našich produktech. A tady vám ukážu, jak fantasticky funguje ta Metacura. On říká, hele, on vstupní váha 135 kg, 45 let, jo, člověk o 7 let mladší než jsem já, 45 let, 135 kg. A Vráťa říkal, on je specialista na Figu Active, na redukci váhy, na ozdravný program Body Mission. A on říkal, já jsem mu sice dal dolů 20 kg, ale ty výsledky, to bylo pořád hrozné. Představ si, v 12. měsíci 2024 mu objevili cukrovku druhého typu. On měl nějaký dlouhodobý cukr, to jsem ani nevěděl, mi říká, já jsem si to ještě dneska od něj vyžádal, abych ty hodnoty měl. A on říkal, on měl normálně ten nějaký dlouhodobý cukr na hodnotě 92. Jo. A začal s Metacurou, okamžitě, jak prostě v prosinci, tak začal Metacurou a za 2,5 měsíce, pouze 2,5, nechal si dělat všechny laboratorní testy, výsledky a tak dále, pod dohledem přísným doktorem lékařů. A v podstatě z těch 92 mu ta hodnota klesla na 50 za 2,5 měsíce. Zlepšil se mu nitrooční tlak, zlepšil se mu samozřejmě krátkodobý cukr, cholesterol. Člověk je úplně na tom jinak. Jo. A ty doktoři, ta laborka, mi říkají, to jsme ještě tady neviděli. To není možné, jak to prostě takto rychle ty hodnoty klesly. Jo. A my to dostáváme ze všech stran. Opravdu já jsem překvapený a jsem fakt nadšený, když do toho lidi dáváme. A představte si, že tento komplexní restart organismu, přátelé, stojí. Je to teda fakt rána, jo? Protože to je opravdu jako ten nejdražší zdravotní program, co my máme. Přátelé, to je normálně pro horních 10 000 obyvatel. Ano, je to tak. Jenom ty bohatí a mocní si to můžou dovolit. Ano, je to tak. Protože tento program, přátelé, stojí neuvěřitelných 157 korun denně. 157 korun denně. Ty lidé trpí jak zvířata, protože musí obětovat jedno pivečko, jedno kávičku za den, to dělá zhruba stejnou cenu. Ale pozor, těch 157 korun denně je to pouze na 3 měsíce, na 90 dní a 4. měsíc už to klesne na 83 kaček. Tam je geniální program, který pokračuje dále, kde jsou 3 láhve aloe s probalancem za jedinečnou cenu, která je opravdu asi o 20% nižší než běžná cena. Takže to je neuvěřitelné. Toliko k Metacuře. Jo. Můžu to když tak doplnit, Míro, jako zdravotník. Já to, co jsi tady říkal, je opravdu nádherný, protože opravdu já Metacuru miluju, protože pořeší, jak to střevo prostě vyčistí ten organismus, vyživí a zregeneruje. To je naprosto zásadní. Tady bych chtěla nejenom, když jsou ty problematiky, máme krásné kazuistiky taktéž, ale i v rámci prevence. Proto pak, když tady jste dneska inováči, běžte do té Metacury, mít opravdu ten organismus v pořádku je absolutní základ pro to, abychom byli nadále zdraví. Máme krásnou kazuistiku, já na to navážu i s tou redukcí. Nicméně samozřejmě ty primární výsledky jsou ty zdravotní. Pán taktéž za 2,5 roku nabral asi 25 nebo 30 kg, necelých 40 roku. Já jsem mu typovala, že je to tak 50 a to jsem se docela spletla. Ale s tím tam byly fatální ty dopady, že astmatik 4krát denně na kortikoidech opravdu ta váha udělala své, to znamená, nevyšel ani schodiště do 1. patra. Kardio bylo zatížené extrémně. Ale už tam byly hraniční hodnoty, ten cukr už našlapoval do diabetu 2 právě a i štítná žláza. Už paní doktorka ho posílala na endokrinologii. Po nasazení kůry vlastně ty hodnoty se krásně do 2 měsíců krásně nastartovaly a rovnaly. A musím říci, že vlastně během teď to je rok, co začal užívat, tak v podstatě má 20 kg dole. Aniž by držel nějakou vyloženě, ani náš Figu koncept neřešil, neužíval v podstatě žádnou dietu, jen si upravil opravdu tu stravu, nastavil ten zdravý životní styl a vlastně užíval Metacuru. Naprosto se ty výsledky srovnaly, vlastně cukr šel do normy, štítná žláza v pořádku, říkal, že běhá schodiště jak srna,
chválí si i jako muž, že lépe funguje a víceméně ta váha šla takto dolů, takže úplně úžasný. U těch diabetiků máme výsledky, které jsi mě chtěl doplnit. Já tam mám taky jednoho takového poměrně mladého člověka, něco maličko přes 40 let, je to podnikatel samozřejmě, dneska ty podnikatelé jsou přetížený prostě pracovně, stres tam je brutální a nastartoval se diabetes vlastně druhého typu u něj a přitom je to štíhlý člověk, jak říkám, mladý štíhlý člověk, normálně by to člověk neřekl, no ale je vidět, že prostě ten stres udělá strašně moc u těch lidí. No a nasadila se tam metakúra a během velice krátké doby vlastně i když už mu lékaři, ono to šlo souběžně vlastně pod kontrolou lékařů a lékaři vlastně už mu nasadili inzulín na ten diabetes a on zrovna v ten stejný okamžik vlastně se dostal k nám a nasadila se metakúra a nejenom, že mu lékaři vysadili ten inzulín během velice krátké doby, ale dokonce nebere ani žádné prášky. Jo? Ten diabetes je pryč a potřeba jenom té metakúry. Takže to je fenomenální program tohle. Krásně začal spát, plně prosperuje a výborný výsledky. A i ta barva u toho člověka v tom obličeji, tam to vidíte už na tu první dobrou, jak se říká. Jo, ten člověk byl šedivý, prostě bylo to na něm vidět a nádhera. A co chci doplnit, jim se mění i psychika. Spousta těch lidí, co jsou prostě lidi zničení, jsou negativní, jsou morousi, jsou třeba i agresivní a oni vlastně začnou s tou metakorou a opravdu to je totální generálka. To je normálně, jak kdyby se rozebral člověk do šloubku a zase se složil zpátky, takže bomba. Jo? Davide, ty jsi mi ještě vlastně, já jsem to tam dal, máš to tady zatím, já to tam rovnou přehodím. Hele, na to se mrkneme za chvilinku, ale já právě chci k tomu říct, protože ono kolikrát je těžký u toho člověka, který má nějaký zdravotní problém, tak jako dokázat zacílit, jo, protože kolikrát ty lidi prostě nevědí tu přesnou diagnostiku a vlastně jako neví se prostě kam, jo, jestli třeba střevní mikrobiom, prostě na buňky nebo prostě kam zacílit. A já tam mám právě i člověka v mojí organizaci, který vlastně řešil postcovidový syndrom. Trvalo to u něj už vlastně 1,5 roku po covidu, kdy on byl neskutečně unavený. Jo. On je to takovej poměrně jako takovej živočišný obchodník. On prostě má toho strašně moc, maká nebo snažil se makat prostě od rána do večera, ale vždycky v poledne tak to na něj padlo a začal usínat a tenkrát jsme se právě domlouvali, co a jak. Já říkám, hele, jako řeknu vám to na rovinu, jestli tady nějakým způsobem nezafunguje metakúra, tak prostě fakt já nevím, jestli tady by bylo něco, co by dokázalo pomoct. Jo? A já jsem měl hroznou radost toho vlastně v průběhu 2. měsíce, kdy vlastně ho užíval tuhletu metakúru, tak mě volal totálně nadšený a říkal, pane Linku, já normálně nevolám, já normálně nechválím, ale mě je prostě líp, já dneska ráno stávám prostě s mnohem větší energií, jo, v poledne úplně v pohodě, kde jsem vlastně jako upadal a mohl jsem si jít lehnout, tak prostě úplně v pohodě a já fakt dokážu prostě běhat až do toho večera, jo. Takže kam jsme se trefili tou metabolickou kůrou, netuším, protože samozřejmě ona funguje vlastně vlastně v tom celém těle, jo, ale obrovská radost z tohoto výsledku, jo, protože najednou on plný energie. Já tě doplním, ona pracuje totiž komplexně a to je zásadní. Tak. Jako zdravotník dám punc na to. Tak. A nám vlastně může být jedno, kde to zabralo. Jo, jestli právě ten mikrobiom, nebo prostě detoxikace, vyživení, nebo prostě cokoliv, je nám to jedno. A já tam holopicky v smyslu. Tak. A já tady potom mám ještě jednu kazuistiku. Tohle je maminka jedné naší LR partnerky, která vlastně podstoupila metabolickou kůru. Ono teda na začátku to nebyla metabolická kůra mezi těma prvníma 2 výsledkama, ale v každém případě tady ten mezi tím 2. a 3. výsledkem už to byla komplexní metabolická kůra, protože ona už tady v této první fázi uvěřila tomu, že naše produkty fungují, totálně se nadchla a chtěla to právě doplnit celou tou metabolickou kůrou. A jí tady vlastně nevycházely jaterky, tato hodnota, nevím, jak se to čte, a GMT, je vlastně jeden z ukazatelů vlastně z těch jaterních testů. Byla to žena, to znamená, ona by se měla pohybovat v té toleranci 0,14 až 0,68 a ona vlastně v tom prvním tak měla naměřeno 1,28. Jo. A ona vlastně tenkrát se domluvili, já teďka tady nevím, jestli tady všichni vidíte dobře ten datum, ale je to vlastně nějaký 5. měsíc, tohle je, mám dojem 5. měsíc, tohle je 8. měsíc, já tady mám přesto nějaký tečky, tak doufám, že vy ostatní tam ty tečky nemáte. Takže z 5. měsíce do 8. měsíce, tak se dostala vlastně s tou hodnotou 1,28 na 0,9. Tady ona užívala Aloe Vera Gel Sivera, Pro Balance a ten nový produkt. Liver Support.
liver support, který právě doplnil tu naši metabolickou kůru. Právě ten liver support, to znamená, to byla vlastně ta kombinace z těch trojproduktů. A tady ona si nasadila celou tu metabolickou kůru, to znamená, jela všechno. Probiotika, probalance, aloe, liver support, prostě kolostrum, absolutně všechno přesně podle toho. Tátra střeva buňky, komplex. Tý metabolický kůry a tady se ještě z 0,9 dostala na 0,57, to znamená krásně se dostala vlastně zpátky do té tolerance, jo. Takže vlastně ta její dcera tam mě pak volala a říkala, ale já zajdu za tou doktorkou, ona zatím měla jenom informace, neměla ještě takhle tu lékařskou zprávu, ale já si to tam ofotím a aby jsme to prostě mohli komukoliv ukázat, takže vlastně tu zkušenost tady teďka předkládáme krásně vždycky po 3 měsících odběry. Nádherně je vidět, jak vlastně ta hodnota GMT, jak vlastně padá. Tady vidíte, přátelé, jak je těžké to ukočírovat, jo? Protože my jsme se domluvali a já jsem říkal, hele, jestli budete mít nějakou kazuistiku dobrou, tak určitě ji řekněte v 1-2 větách, jo? A už nabíráme taky zpoždění, ale to jsou ty emoce a prostě fakt jako věřte nám, že když máte ve strukturách vlastně lidi, kteří pořád vás jako bombardují takovými výsledky, tak zkrátka to člověk neudrží. To musíte, to je trestný čin o tom nemluvit. Jo? Prostě to se nedá. Jo? Hele, navíc máme fantastickou podporu v podobě pana doktora Hanzelky, pana primáře Kampeho, pana docenta Holubce. Takže v těch časech, které znáte, máte uvedené na webu, na kartičkách, ve startovacích sadách, tak můžete opravdu s nimi komunikovat. Takže ty lidi jsou opravdu pod dohledem. Není to, že by my jsme si tady něco hráli na nějaké doktory, vůbec ne. My se věnujeme zdraví, poradenství v oblasti zdraví a máme dohled ještě této lékařské rady. A oni nás také vzdělávají, kdo byl v Brně, tak určitě víte, že měli fantastický výstup a budou 17. myslím května v Praze také, takže potom se na ně těšte, přijďte se na ně podívat. Ale víte, ono není úplně jen tak, jak se říká, hub na krávu uše tele. Dělat produkty, doplňovat náš organismus, do našeho organismu celý komplex živin buněčných, jak říkal docent tenkrát vlastně v jedné knize, pan Janovec napsal ve své knize Braňte své zdraví, nemáte, nedostanete, že základem moderní medicíny dnes je soustavné doplňování buněčných živin do organismu a že to nelze jinak zajistit než formou braní doplňků stravy. Ono to není jen tak. 85% podle aspoň lékařů, kterými ve strukturách fungují a dělali si průzkumy svoje, tak říkali, až 85% doplňků stravy na trhu je placebo nebo pseudoplacebo. Prostě to nefunguje a mnohdy bohužel i může při dlouhodobém užívání třeba i ublížit. Jo. A tady právě já chci zdůraznit to, že my máme to štěstí, že pracujeme opravdu s takovým gigantem, s takovým titánem, jako je firma LR, protože společnost, která dělá obrat téměř 7 miliard korun, jo, s konceptem úspěchu vysoce kvalitní produkty za mimořádně nízké ceny, oni prostě vynechali překupníky. Ta genialita spočívá v tom, že vynechali překupníky. Ty překupníci, přátelé, ty vytvářejí až 90% pultových cen. A to je právě to, že potom, když si dovolíte vynechat ty překupníky, tak můžete si dovolit dělat vyšší kvalitu, nižší cenu a služby, které ty ostatní zkrátka nezvládnou. Tato firma je opravdu v 32 zemích světa. V České republice sídlíme v Ostravě na Hrabůvce a tam je opravdu velice moderní sklad, zázemí, jo, ve firmě je řízená teplota, vlhkost, prostě všecko tohle je opravdu úžasné. Máme také geniální nebo fantastické hodnocení, stabilní perspektivní firma 3Ačka Platinum je vlastně to nejvyšší hodnocení, co se týče vlastně spolehlivosti a nějaké perspektivy do budoucnosti. No. Ta spolupráce s renomovanými instituty, že vlastně za některé produkty dokonce přebírá záruku institut Fresenius. Tohle všecko, tomu se potom věnujeme na dalších seminářích, na startovacím semináři, určitě o tom bude více. Tady vidíte část lékařů, kteří jsou v té vědecké radě a opravdu díky tomu, když ty produkty vznikají, tak vždycky do nich se vtiskne někdo, kdo třeba ty produkty zkoumá celý život. Ano? A to je to zajímavé. Máme také nejmodernější výrobu aloe vera vůbec v Evropě. Nikdo v Evropě nemá takovouto výrobu opravdu dle farmaceutických zásad. Tam v té místnosti, kde se to vyrábí, se každých 10 minut vymění vzduch komplexně. Jo. To je opravdu neuvěřitelná firma. Dbá na to, aby vybrala ty nejlepší i zaměstnance ze všech možných krajů, ze všech možných částí Německé stáhla, aby měla opravdu ten nejlepší tým na světě, co vůbec může mít. A hodně často se o nás píše také v souvislosti s různými našimi úspěchy v tisku. Ano, jsme společnost roku 2015
a děláme LR Global Kids Fund, spolupracujeme s celebritami, s automobilkami renomovanými a tak dále a tak dále. Ale ten příběh zdraví, přátelé, začal v této talk show, kdysi dávno show Jürgena Fliegeho v německé televizi ARD přiměla lidi začít se zajímat vlastně o zdraví. Tenkrát v této show, on je vlastně ten Jürgen Fliege farář a moderátor v jedné osobě, no tehdy byl. A to byl nesmírně sledovaný program a on se věnoval různým tématům a jednou najel na téma aloe vera, protože oni měli jemná přírodní medicína a probírali velkakoru, ženšen, juku a dostali se k aloe a tehdy si tam pozval pana doktora Poisera, který tam vlastně mluvil o svém výzkumu. Je to autor mnoha publikací různých knih a on tam zkrátka začal povídat o tom, jak jeho tchán umíral na rakovinu prostaty, už měl proleženiny, už nepřijímal potravu a už upozornili rodinu, že ho čeká smrt a že se s tím všichni musí smířit, že se přijde rozloučit a tak dále. A on se dostal k nějakým pramenům, nějakým písemnostem řádového kněze Romana Kaga, který na jihu Brazílie chodil dávat lidem poslední sakrament a pracoval s aloe verou a mnohdy ty lidi nemocní, co byli nemocní rakovinou, se vlastně vraceli do života zpět. A pan Poiser to začal studovat a obětoval tomu vlastně celý život, tak mu přezdívají papež aloe very, omlouvám se věřícím. A on vlastně začal povídat. A to jeho povídání o té aloe, na tom ARD začalo právě tím, že kdysi dávno, možná 5-6 tisíc let zpátky, nějací divoši šli okolo a nějakým oštěpem možná, co měli z pazurku, hřízli do té rostliny a ta rostlina začala krvácet. A oni šli zpátky z lovu za nějakou dobu a všimli si, že ta rostlina zavřela své vlastní rány a oni vlastně zašli takhle přemýšlet, oni řekli si, no tak možná, že když dokáže zavřít svoje rány, zavře i naše rány. A takhle vlastně přišlo na aloe veru. A my jsme, přátelé, nejdříve měli produkty, které vlastně byly jenom nějaké krémičky, pak přišla v roce 2002 aloe vera pro perorální užívání a dneska ten světový trend je, že čím dál víc lidí chtějí ty produkty z aloe very, čím dál víc lidí chtějí produkty na to zevní použití, aby měli takové ty produkty pro první pomoc v domácnosti, protože každou chvilku se někdo nějak zraní nebo má nějaké kožní potíže třeba. No. Tady vidíte příklad třeba u lupenky 25 let neúspěšná léčba. Tohle to jsou ještě i starý design produktů, jsem vám tady vyfotil, jo? Vlevo máte starý, vpravo máte nový a vidíte, že únor 2025, duben 2025, červen 2005, už mám 25. Jo? Takže je to opravdu před 20 lety takové krásné výsledky. Těch výsledků tady máme spoustu, tady jsem si dovolil vzít od Standy Duška, velký sportovec, dostal pukem, to hokejista, tak dostal pukem večer 3 cm tržná rána, chudák přišel na chirurgii, bohužel tam bylo tolik lidí, že to vzdal, asi po 2 hodinách čekání mi říkal, a takhle to vypadalo 3. den, když si to vystříkal sprejem a dal tam náš koncentrát. To jsou prostě neuvěřitelné zkušenosti. Jo, a když tohle zažíváte často, on Standa je teda opravdu velký bojovník. Tohle je 48 hodin po úraze. A tady už vlastně máme další případ a to je případ možná to... Tady máme jednoho LRáka kolegu, nebudeme jmenovat, že pane Košlere, moc šikovný. Dělal na zahradě s motorovou pilou. 2 dny před naším Power Dayem. A je rád teda, že si neuřízl celou nohu. Bylo to 2 dny před Power Dayem. Byl teda velmi statečný a s našimi produkty zvládl v sobotu být v Ostravě, což samozřejmě klobouk dolů, ale museli jsme mu tam přivést, že zapomněl doma v té rychlosti, tak zapomněl koncentrát, tak jsme mu tam přivezli, ještě jsme mu dávali i kolostrum. Tak i v průběhu toho, fakt tam jako trpěl bolestí. Tak jsme mu dávali asi 5 tabletek kolostrum. A říkal, že se mu neskutečně ulevilo, že to okamžitě pocítil, takže opravdu my to na sobě neustále testujeme a tady můžete vidět ty výsledky po pár dnech, po nějakých 8 dnech, neuvěřitelné. Hlavně tam není žádný zánět, žádná prostě... To je odmítli jít k doktorovi. Takže já taky s ničím nechodím doktorovi, když nemusím. Já to tady neříkej, Luci, já si myslím, že člověk, když je zraněný... Říkám, když nemusím, samozřejmě kdyby nebylo zbytí, tak jdu samozřejmě. Doktoři jsou specialisti. Ale tady vidíte, že spoustu věcí může LR opravdu zachránit, ale není samozřejmě to všemocný, takže nikoho nenabádám, samozřejmě, je to na uvážení. Hlavně ty produkty, přátelé, pro tu denní domácnost jsou nesmírně důležitý pro manželku.
Jo. Pro moji manželku, protože já se to je obětuju lidi neustále pro vás, abych vám ukázala kazuistiky. Já jsem právě chtěla se vrátit. Manželka je každou chvilku pořezaná, popálená. Mně stačí nabrousit nože, dámy mě asi pochopí a teď se říznu. Během posledních 10 měsíců si urazila 3 nechty, normálně jí slezly 3 nechty. Já opravdu, to se ještě od Dany nechám poradit, opravdu mi slezl palec, ono to tady není tak vidět, ale už nemám. To je hnusné, je to hnusný, nemám vůbec nehet. Takže opravdu jsem si takhle narazila do zdi vší silou. Ale musím teda říct, že sprej první pomoci, koncentrát, neuvěřitelně to vlastně odchází, hojí, jenom de facto 2 dny to bolelo. Teď už jako úplně v pohodě funguju, jenom řeším, jestli si to mám přelepovat nebo nechat. A zase si se spálila, že jo? Ale včera nebo kdy to bylo? Včera jsem se spálila, protože jsem smažila řízky a vystříkl na mě ten olej, protože opravdu mi se pořád něco stává. A když se můžete vidět vlastně na tu fotku, podívat, tak tam opravdu začaly naskakovat takové ty bílé puchýřky. Opravdu to teda pěkně pekelně pálilo. Hned jsem nasadila samozřejmě do studené vody, potom sprej první pomoci, chladila jsem naším koncentrátem a ještě jsem si to dodatečně vlastně mazala naším novým krémíkem Emergency, o kterém tady paní Millerová potom Jana ještě bude mluvit. To jsou zázraky. A musím teda říct do zítřka, vidíte vedle tu fotku, dneska, musím teda říct opravdu, nejsou tam žádné... Do dneška. No jako do druhého dne do zítřka. Nemám žádné puchýře a nevím, kdybych tam neměla ještě do teďka trošku červený flíček, tak nevím, že jsem se spálila včera. Mě to vůbec nebolí. Já jsem byl tak nadšený, jo. Já jsem říkal, tyjo, prostě kdo se o tebe bude starat, jo. No. A teďka najednou kdo se o mě bude starat, když ty bude nemocná. Najednou manželka ráno přišla vítěze slavně puchýři, tam nejsou, skoro to necítím, jo. Takže fakticky nikdy se opravdu s těmi produkty dějou zázraky. Jo, opravdu bomba. Já tady mám ošklivý obrázek ještě, co se týče popálenin, prostě jak tenhle pejsek se nepopálil sám, toho nějaký dobráci zavřeli do krabice a hodili do ohně. Tenkrát vlastně tuhle kazuistiku mám od jednoho veterináře, kterému vlastně byl tento pejsek přivezen a v podstatě zachránili ho nějaký manželé, oni byli věřící, hluboce řekli, to je slovo boží, prostě musíme mu pomoci. Pan doktor řekl, že nějaký náplastě, já nevím, že to bude stát 7-8 tisíc, tak oni řekli, že bohužel na to nemají. Tak jim prodal emergency spray asi za 700 tenkrát a řekl mu prostě, hele, na gázu a pořád provlhčovat, pořád, ať to prostě na těch ranách je, ať se mu to nezanítí, ať se mu to hojí, jo. Přátelé, toto je po 20 dnech užívání. Neuvěřitelný. Co jsem přidal ještě koncentrát. Oni potom přišli za panem doktorem ještě, jako jim došel koncentrát. A toto je po 30 dnech. Jo. To prostě normálně, když to viděl jako šéf té kliniky, to vidím sama, to je neskutečně rychlý. Když to viděl šéf té kliniky, tak nevěřil vlastním očím, opravdu bomba. Jo. Já tady mám ještě pána, který zase griloval na zahradě a chtěl podpálit nějak chytře, nevím, jak to asi mu to nedošlo, tak chtěl podpálit ten zahradní grill, který mu nějak špatně hořel a jemu to celý bouchlo. Jak se to jmenuje, flaška prostě s tím podpalovačem mu celá bouchla. On se ocitl prostě v ohňové kouli, která měla asi 800 stupňů, co říkali doktoři. Tak ho převezli okamžitě na Vinohrady na popáleninového centra. Jestli by mohl někdo panu Košařovi napsat, Davide, do chatu, že nějak nevidí obrázky, jak smazat chat, nebo jestli byste poradili někdo. Vidíte jinak obrázky všichni? Já doufám, že ano. No, aby lidi neviděli jenom v chat a neviděli obrázky. Jo, obrázky jsou vidět. Tam bude, pane Košař, asi nějaký problém u vás. Možná se, nevím, no, zkuste. Ale, a jestli můžete, si sledujete přes mobil, tak ho zkuste otočit o 90 stupňů. Jo, někdy se to tam přesype, jestli sledujete přes mobil. Je to lepší vždycky v počítači, hlavně na ty obrázky je to lepší. Jo. Takže, přátelé, tento člověk opravdu měl to štěstí, že on už pil aloe vera vlastně asi měsíc předtím. Je to vlastně LR partner, někde z Chomutovska, nebo z Teplice, já teď nevím. A oni ducha plně, když se mu to stalo, tak normálně vzali z lednice ten aloe vera gel, co pil, a vylili to na něj. Jo, to říkal pan doktor Formanek tenkrát, že ho opravdu zachránil. To, že měl vnější popálení, dobře, ale on měl popálení v plíci, on vdechl ten horký vzduch, jo, takže opravdu tam to bylo fakt jako velice těžké. A toto je, přátelé, po 7 týdnech, ten člověk je bez následků, normálně Vinohradská nemocnice úplně vyřízená. Ty tomu nemohli věřit vůbec. Dokonce mu rostou vousy a normálně se opaluje. Jo. A plíce má zachráněné, prostě to je, samozřejmě tam byla jak vnitřní užívání aloe vera, tak vnější. Jo. To jsou jenom takové zkušenosti s produkty. Jo, ale my máme, přátelé, daleko ještě lepší teďka produkty a to je téma, který bych nechal tady naší zdravotnici paní Janě Millerové, protože skutečně nejenom, že LR dělá tyto produkty, které dělají tyto zázraky a manželka vám za chvilku ještě řekne, jak třeba s nimi pracovat.
nebo jak se vlastně toho ujmout, ale já vám vysvětlím přesně, co vlastně znamená to vylepšení. Já něj předávám slovo. Já děkuji za slovo. Já minutku se povinuju trošičku vlastně tomu tématu vůbec kůže, protože si myslím, že většina lidí bere tu pokožku a kůži velmi automaticky a samozřejmě, jako samozřejmost. Kůže je vlastně náš největší orgán, který vlastně, ta jeho hmotnost představuje asi 7% té celkové tělesné hmotnosti a měří asi 1,6 až 1,8 metrů čtverečních. Vlastně má mnoho funkcí. Jedna z nejzákladnějších je funkce ochrana. Má třeba termoregulační, imunitní, detoxikační funkci. Až 80% toxínu nám do těla prostupuje skrz vlastně pokožku. Samozřejmě se blíží teďka už to léto a UV záření je vlastně vůbec vlastně takový to nejhorší, co na tu pokožku, nebo co nám nejvíc tu pokožku vlastně postihuje a vlastně startuje ten proces stárnutí. Už Kleopatra věděla účinky aloe very a už tehdy vlastně prováděla určité koupele s aloe verou a využívala těch vlastně léčebných procesů. Co se týče vlastně fermentace, přišla firma vlastně s tímto procesem, je to vlastně proces kvašení. Využívá se běžně vlastně v potravinářském průmyslu. Víme, že sýry kvasí, vlastně využívá se té fermentace, nebo můžeme jogurty, nebo pivo třeba, u piva se využívá fermentace. Každopádně, jak vlastně to probíhá u nás. Z aloe vera gelu se vlastně za kontrolované teploty odstraní kyslík a přidají se vlastně buněčné kultury. V našem případě to jsou enzymy a kvasinky. A vlastně takto se nastartuje ten proces vlastně toho kvašení, té fermentace. Čeho tím docílíme? Vytvoří se nové molekuly, které vlastně prostupují hlouběji do pokožky. To je celé. Vypadá to asi takto. Vidíte vlastně, že opravdu fermentovaný aloe vera gel prostupuje až vlastně na rozmezí vlastně té druhé a třetí vrstvy, což je tady na rozmezí do hloubky, do té škáry. Tam už jsou cévní a nervové vlastně inervace. Fermentovaná aloe vera, když zhrnu jako taková, tak jak jsem zmiňovala, prostupuje hlouběji do pokožky, ale rychleji vstřebává se i pokožkou. Hloubkově i hydratuje. A musím říct, že urychluje a zlepšuje i regeneraci pokožky. A zároveň vlastně je to přírodní prostředek proti stárnutí. Firma vytvořila takový ten systém Magic Power Duo, což je kombinace aloe vera gelu jako takového plus fermentovaného aloe vera gelu. Nemají to vlastně veškeré ty naše produkty z aloe vera, právě proto, že třeba sprchové šampóny nebo sprchový gel, tam opravdu tu minutku, kterou vlastně, když namydlíme tělo a hned spláchneme, tak vlastně by to bylo zcela zbytečné. Máme to v těchto vlastně 10 produktech, můžeme říci, že se nám rozšířil náš AV Box, ze 3 produktů na 4 a všechny tyto obsahují fermentovaný aloe vera gel. A pak to jsou produkty v péči o pokožku a o pleť. Kombinace Magic Power Duo zajiští vlastně, že ještě víceméně ta aloe vera o mnoho účinnější, je tam vyšší biologická dostupnost, je tam lepší snášenlivost pokožkou a vlastně účinkuje ještě více do té hloubky. Pověnujeme se teďka chvilenku právě vlastně našemu aloe vera boxu. Vy ho znáte v původním designu v tomto, tady předám manželovi. Teď máme vlastně tento nový design a musím říct si, že vlastně emergency spray, viděli jste krásné výsledky, které teď pan Kačírek ukazoval. My máme opravdu taktéž bohatou škálu kazuistik, nádherných kazuistik u defektů, u diabetických problematik a právě tam tyto produkty do lokálního ošetření patří. Emergency spray i koncentrát. Já jsem původně podiatr a vlastně opravdu těm diabetickým problematikám jsem se hodně věnovala a opravdu ty výsledky už tehdy byly famózní a teď jsou ještě obohacené právě o fermentovaný aloe vera gel. Taktéž propolis si myslím, že všichni znáte v kombinaci s emergency sprayem určitě famózní právě na třeba suché ekzémy, atopický ekzém, psoriázu, což je lupénka, na tu suchou formu.
kde krásně zhydratujete pokožku, udělá se film a promažete, vlastně vyživíte a zvláčníte. Novinkový produkt, tady máme vlastně krásný Emergency gelový krém. Tady ho máte, je to nově přidané do tohoto boxíku. Úžasné je v tom, že tam je okamžitý a dlouhotrvající účinek. Dokonce dvojnásobně je zlepší hydrataci po pouhých 20 minutách. Když jsem vlastně poslouchala video pana doktora Christiana Rezlera, tak tam zdůrazňuje, že tam navýší tu hydrataci až o 139%. Navíc prodlouží tu hydrataci a ještě více prostoupí do hloubky. Navíc ještě podporuje i tvorbu kolagenu, což je fantastický. Taktéž vlastně vytváří lehký film a rychle regeneruje podráženou podkožku a taktéž ji sklidňuje. Co je úžasné, je, že tam je aplikátor, který přímo vlastně zacílíte na to místo, že opravdu to můžete dát cíleně do té ránky. Tady vidíte vlastně kazuistiku primáře Campeho, tady takový defektík a stav po jednom dni. Ještě bych zdůraznila, že i to doporučují vlastně lékaři, jako pan primář Campe, dermatovenerolog, že vlastně kdo má čerstvé tetování, to mnohdy je problém, co na to aplikovat, aby to nevysušilo tu pokožku, tak právě tento produkt je v tomto případě naprosto vynikající, protože zhydratuje, vyživí a zvláční. Co se týče vlastně v péči o pleť a o pokožku, tak bych vám ještě ráda z novinek představila vlastně tento lotion, který se zaměřuje na strie. Určitě v rámci prevence, ale i při redukci strií. To znamená, jestliže víte, máte kolem sebe nějaké těhotné ženy, které vlastně jsou v očekávání, tak to je přesně nám místo, kdy doporučit tento produkt. Samozřejmě ty strie se nejenom v tom těhotenství, když někdo redukuje nebo když naopak nabírá svalovou hmotu, tam všude se mohou tvořit. Také na začátek podotknu u tohoto produktu, že je dobré si uvědomit, jak dlouho ty strie jsou. Pak, když to jsou čerstvě vytvořené strie nebo v tom těhotenství, tak tady ty studie ukazují, že je naprosto fenomenální výsledek a fenomenálně zredukování těch strií. Pak, když jsou ty strie třeba už několik let, 5 a více, tak i zde je velmi výrazná redukce strií. Ale samozřejmě ten rozdíl je, když to je čerstvá záležitost nebo už nějaká dlouhotrvající. Tento produkt taktéž hydratuje a zanechává pokožku jemnou a pružnou a opravdu prokazatelně redukuje barvu strií. Tady to můžete vidět na výsledku, to je stav vlastně po 28 dnech po aplikaci. Ještě bych zdůraznila, že ty aktivní složky tam jsou obohacené o regestril a extrakt centelie asiatiky. Tak. Další třetí novinkou je za mě opravdu tento produkt, které patří mezi fantastické novinky Skin Balance Serum. Myslím si, že nám to i zalepilo tak jako díru na tom trhu, protože vlastně problematiku na začervenou pleť, nebo známe to i třeba v zimě, kdy trošičku ten okolo třeba úst může být, jak se říká, taková červená olezlá ta pokožka, nebo i u ekzému v obličeji, nebo i můžete právě u té růžovky toto doporučit, tak to je produkt, který podporuje proces obnovy buněk a posiluje strukturu pokožky a podporuje také tvorbu kolagenu. Musím zdůraznit, že to vlastně ty studie ukazuje, až u 60% vlastně klientů došlo k redukci těch kožních problémů. Já musím říct, že růžovka je takové, bych řekla, specifikum, která je velmi problematická a velký problém s ní, pokud se u vlastně dotyčného objeví toto vůbec jako vyřešit. Takže tady já jsem za tenhle produkt velmi, velmi ráda, protože opravdu spousta lidí tady, myslím si, že budou nadskakovat a budou šťastní, že ho mají. Určitě tady v tomhle případě bych doplnila, když byste chtěli zkombinovat, čím to doplnit, tak na místě jsou další produkty vlastně z aloe Ví, což je denní krém, noční krém a fantastický je samozřejmě oční krém, který je velmi lehký. Se už dříve doporučoval třeba po operaci očních víček a musím říct, že máme to nově s tímto aplikátorkem, což jsem velmi ráda, protože já nemám ráda moc ty lopatičky a toto, takže za toto jsem vděčná, protože nám to dámy vyřeší to věčné nabírání lopatičkou a myslím si, že to
je opravdu vynikající. Jinak vlastně můžete využít těch setů. Tady máme aloe vera vlastně set vše v jednom, který obsahuje 16 produktů. Máte to za cenu 5049 korun. Máte k tomu i takovou fantastickou vlastně tašku, kufřík. A i samozřejmě bych zdůraznila ten boxík, který dnes je nově o 4 produktech. Je fantastický určitě a lepší i na ty cesty, protože krabičku papírovou hůř převezete, než to krásně a můžete si i další produkty. Pak, když to někdo chcete uchopit více obchodně, tak doporučuji výběr z těchto 2 setů. Za 7589 korun máte jak kufřík a vlastně 2 boxíky plus ještě oční a denní krém a je to celkem vlastně 26 produktů anebo 40 produktů za cenu 11 559 korun. To znamená, kdo opravdu chcete skočit do toho terénu, chcete to využít k té práci, tak doporučuji i tento set. Tak to je asi tak celistvě ode mě kompletně všechno v těch 10 minutkách. Super, Jani. Děkujeme. Perfektní. Já teďka nevím akorát, kolik stojí ten. Může to někdo se podívat, kolik stojí jenom ten box první pomoci, ten novej? Je už na něj cena, ten boxík? Je to úplná novinka od tohoto měsíce, že jo? A právě ta cena byla zatím těchto setech, jo? Nevím, jestli to tam ale nebylo to. Ale ten běžný set stál kolem 1200, tuším. Standardní 750 korun na kupní ceně. Byl 780, 750 korun. Takže to je jakoby další varianta. Samozřejmě, pokud nebude nikdo chtít kupovat úplně celý paket. Jo? Samozřejmě tady je opravdu pro obchodníky, pro lidi, kteří pracují, jsou v terénu, dávají to, půjčují to lidem a pracují s tím třeba tak, jak teďka ukáže manželka. Já se teda neumím představit vůbec, zrovna když tady Jana povídala, jsem se tak zamyslela, jak je to vlastně vidět na těch lidech. Ještě i než jsme měli fermentované ty produkty, tak samozřejmě jsou úžasné, kvalitní. A já když si vezmu na sebe, jakou mám kůži, jak vypadá moje mamča skoro 70, moje nejlepší kamarádka, která to se mnou používá těch 30 let a spoustu dalších klientů, tak je to na nich neskutečně vidět na té pleti. Už jsme to našli, můžu to doplnit. Ten boxík vychází velkou obchodní cena 13-15 korun. Super. Jo. A tam je vlastně o jeden produkt navíc, že? Ano, tam je přidán právě sérum. To první pomoc. Pardon, ta první pomoc, ten krémový gel, ano. Skutečně prostě se dává přímo do rány. Na cokoliv, na záděrky, odřeniny, když děláte na zahradě, na cokoliv, je to super, jak říká Jana, do kabelky. Jinak produkty teda zkouším, samozřejmě já vždycky používám jakoby ty vyšší řady, ale teď jsem se vrátila zase zpátky k aloji, protože za mě to sérum, ta pleť je úplně hebonka, tady Pája mi přikivuje. Já jsem z toho úplně hotová z těch produktů, říkám, já zase začnu používat ty základní aloe vera věci, protože to nemá chybu. Jak už jsem říkala, je to strašně na těch lidech vidět a můžu teda potvrdit, ještě jsme neměli ani krém na strie a já opravdu v těhotenství měla břichák na dvojčata, i doktorka říkala, to jsem ještě neviděla, břichák na dinosaura, opravdu, ono si to prý dědí. Máme to v rodině, já jsem říkala, to bude nějaký obr, to není možný. Ale lidi, já jsem se mazala od rána do večera všema balzámama, mastma z aloe very a já nemám vůbec popraskaný břicho. Musí se slíknout, to ani nikdo neuvěří. Prostě nemám, já vlastně skoro žádný strie a nic nikde nemám, jo, takže opravdu ty produkty fungují. Musíte opravdu to používat, chlapi, ženy. A já neznám domácnost, která by ty produkty nepotřebovala. Minimálně lidi ten box první pomoci. Kdo máte doma děti, nebo něco děláte, nesedíte jenom na gauči, normálně fungujete, dámy, vaříte, jenom v té kuchyni, co se všechno děje, na zahradě, chlapi, že jo, když cokoliv děláte, i já jsem vždycky plně dorasená z té zahrady, takže opravdu neznám nikoho, kdo by to nepotřeboval a přivedl mě kdysi Standa Dušek, tady i psal do chatu, že všechno potvrzujete, ten s tou bradou rozřízlou, tam jak ukazoval manžel s tím pukem. A on říkal, jednou jsem se bavila s mojí jednou eleračkou a ona najednou navýšila hrozně obraty. Říká, ona, co se děje, jako tam ona si koupila ty produkty. Ona si nakoupila ty produkty z aloe vera, tu celou taštičku. On ještě nestihl ani říct, jak to má dělat. Tak, on jí vůbec nestihl říct, jak to má dělat a nejenom viděl, že tam naskakují neskutečný obraty. Tak se k ní pozval na kafe, přišel k ní do obyváku a vypadalo to tam nějak podobně, jak jsem si já tady takhle ve svém obyváku fotila.
A měla tam taky krásný proutěný koš, já jsem zase vybrala takovýhle domácí ručně udělaný tácek, záleží na vás, co kdo máte. Takhle si to krásně vystavte v obyváku a zvěte si jenom lidi na kafíčko. A Standa právě přišel a říkal, hele, a co tu máš na stole? No vidíš, Stando. A takhle se mě ptá každý, kdo sem přijde na kafe. Takže to je taková moje rada, protože dá se s tím fantasticky znovu dostat ke spoustu zákazníků, i ke kterým si třeba netroufnete, úplně jste noví, nevíte tolik třeba o zdraví a lidi mi říkají, když já nevím to, co vy, paní Millerová, já si ještě úplně na to netroufnu. Tohle jsou jednoduchý produkty na použití vnějšku. Každý to zvládnete o tom mluvit. Stačí, když si to objednáte, budete to na sobě zkoušet. Stačí, když si budete fotit veškeré kazuistiky, ono opravdu v té rodině, když jsou děti, rodiče, kdokoliv, jenom to foťte, co se komu stane. Za chvíli to nazbíráte během roku, úplně budete mít spoustu kazuistik, můžete používat samozřejmě i naše, co ukazujeme. Pája Kejve, ty už taky měli úrazů v rodině, co jsme taky viděli. Ale jako, pak budete, i usy na ušech máme spoustu. Pak budete tak zblblí, já jsem bohužel nenašel tu kazuistiku z Pardubic, já jsem si tenkrát ustřihl z prstu, jo. A jak jste potom zblblí a natěšený na ty kazuistiky, tak mě jako nevadilo, že mi stříkala ta krev všude. Hlavně až to vyfotím na mě. Já foťák a říkám, fotím, jo, teď ta krev všude. Lidi omdlívali na semináři. Ale fantastická. Takže je to takový skvělý, já bych řekla znovu party produkt, jak se opravdu dostat k lidem. Nejenom, že si to můžete doma vystavit, začít o tom mluvit. Není nikdo, kdo by to doma nepotřeboval. Já jsem oslovovala kamarádky běžně i na pískovišti, když byl prcek malý, jsem říkala, něco se tam stalo, dítě spadlo, odřelo se, to je hned, že jo, to není problém. Na tábory mi volal Dům dětí mládeže, každý rok si ode mě bral 3 spreje první pomoci a koncentráty. Pokousání hmyz, cokoliv. Úrazy. A já jsem to půjčovala hodně. Tu taštičku, když budete mít právě tu taštičku první pomoci, tak můžete to krásně půjčit domů, abyste to lidi vyzkoušeli. Já jsem opravdu, i třeba ty malý rozprašovače jsem vždycky v kabelce nosila. Ty mamince jsem to dala, říkala, stříkejte to denně, vzala jsem si na ní telefon, několikrát denně. Zítra si zavoláme, jak na tom vaše dítě je. Ty byly vyřízený, ty ženský. Každý se na to dá lidi zaregistrovat. Ale uvědomte si, co máte v ruce. To je opravdu skvělý produkt. Další, dostat se k lidem, půjčovat, ukazovat. Vůbec se toho nebojte. Prostě spray, koncentrát je základ. Krem s propolisem fantastický. Bacha je malinko pro některý lidi to neměli, alergen, takže zkoušet ten krem s propolisem třeba v podpažní, v loketní jamce. Ale normálně se to stříká do všech tělesných otvorů, do vlasů, do zadku, na hemoroidy, prostě všude. Na tampon, dovnitř, na gynekologický problém. Dá se to lidi dát všude a vůbec prostě se toho nemusíte bát. Do ucha, když jsou záněty, cokoliv. Vůbec se toho nebojte. Zánět střední ucha, tam akorát nestříkáme sprejem, ale na lžičku a jenom kápneme, promačkáme, jo, ty děti nemusí na píchání uší. Neuvěřitelný, co to dělá, ale my jsme tady byli 2 dny. Mě je líto všech lidí, co to nemá. Ale to je jedný z nejlepších kazuistik má ještě Millerovi, Jelínkovi, protože manžele Jelínkovi mají 2 nezdolní děti. A když jsem viděl ty kazuistiky, co teď uvidíte, tak jsem jako překvapený, že vůbec přežili. Jo. Dětství. Nemít ale produkty. Tak dobrý večer. Já vás tady všechny zdravím. Děkuji za slovo. Já musím teda podepsat úplně všechno, co tu Lucka řekla, co tu Jana řekla. Luci, jak si říkala, ten zelený na to sjednocení té pleti, to je pecka. Dcera to používá 16 letá, vlastně, protože má trochu akné a neuvěřitelné zlepšení. Dala jsem jí vlastně na to i ty aloe, ten denní noční krém a jako fakt zlepšení o 50%, jenom vlastně za těch 14 dní, co to doma máme, co to používá. Takže podepisuju vlastní krví. A já teda musím říct, že my jsme taková hodně akční rodina, prostě děláme spoustu různých adrenalinových sportů, ať už společně, nebo teda naše děti. Dcera ta hraje vlastně vrcholově florbal za juniorskou kategorii a syn ten dělá takový hrůzostrašný nesmysly na kole. Občas k tomu přibere i manžela, takže to se pak vrací a manžel ten pokračuje pak rovnou na Emery, že jo, na různý rentgeny a tak podobně. Přátelé, vidíte dobře na těch fotkách, že tadyhle vpravo, jak vlastně, to je opravdu synek, že jak má tu hlavu dolů, tak má vážně hlavu dolů a já nelítám ani hlavou dolů a většinou skončím na tom rentgenu já. Takže já jsem opravdu ráda, že vlastně firma přišla s tím, že vylepšila tyhle ty produkty té první pomoci o tu fermentaci a konkrétně vlastně teďka s tou novinkou, co je v tom aloe vera boxu, tak máme už zás prostě neuvěřitelné zkušenosti na opar, třeba je to úplně super, to musím říct, to jsem vyzkoušela, je to parádní a i do otevřených rán. Tady, když se podíváte, tak my jsme jako fakt, jako taková šílená rodina, co se týče všech možných úrazů,
tady, vy jste tam měli motorovou pilu, tak manžel tady sekal sekerkou, takže... Je to sekera značky Fiskars. Takže prostě ty produkty aplikujeme na všechny možné zranění, poranění, pohmožděniny, zhmožděniny. Tadyhle vlastně dcera si pohmoždila hodně koleno na koloběžce, měla ho nateklý, měla tam i vevnitř vodu, tam vlastně doktoři říkali, no to bude aspoň měsíc rehabilitace a tak, nic, prostě velký dávky freedomových tablek, koloster a tak. Takže tímhletím odpovídám i tady paní Horské z chatu, která se tady ptá, jestli můžou produkty používat děti. Já bych neřekla, že můžou, ale že musí, že to je přímo jako povinnost to doma mít a vlastně kdykoliv se něco stane, tak tím ty děti nastříkat, namazat a prolejt úplně všechno. Jo. Tady vlastně syn vždycky se někde sedře a většinou je to tak, on jak skáče v lese, tak to má hrozně ještě špinavý, většinou nejde hnedka domů. Takže přijede a už to má třeba zmokvavý, už je to takový fakt jako ošklivý za ten celý den, jak v tom spod nejezdí. Takže když se to pořádně vymeje, tak vlastně pak to nastříkáme sprejem první pomoci, dáme koncentrát, zavážeme, převážeme a velmi rychle tam potom dochází k tomu hojení. Tady vlastně třeba to máte takhle, jak to pak vypadá, on je pak takhle teda celý zafáčovaný. Tady vlastně my to máme doma pořád a ve obou koupelnách, v kuchyni a jediný, pro co já chodím do lékárny, jsou různý obvazy a obynadla různých velikostí, takže už jsem si pořídila i do Benu věrnostní kartičku, protože to se vyplatí jako do té lékárny pro tyhle ty věci tam chodit. Takže určitě neváhejte například na zánět spojivek. Tam je to úplně ideální dát na vatový tamponek, prostříkat a pokládat na ty oči. Určitě bych to nedoporučila přímo to stříkat do toho oka, kor těm dětem je tam v tom trochu alkoholu, takže může je to štípat. Ale vlastně, když vy toto dítě mu to dáte na ten tamponek na oči, ono si na chvíli lehne, tak ta úleva tam přijde vlastně během několika desítek minut. Prostě to oko není zarudlý, není potom opuchlý. Tady zase synek, tomu se povedlo nejet v brejlích po tom lese a chytil vlastně kus nějaký třísky do oka. Bylo to velmi bolestivý, trochu mu to vyškrabávali takovým nějakým kopíčkem, takže ten z toho měl být jak kluk chlap, když něco má, no tak z toho byl úplně špatný. On se kácí. Takže pak jsme zase nastříkali na tamponek, pak i přes to víčko jsme dávali koncentrát, aby vlastně se mu to všechno rychleji zhojilo a zase tam velmi rychle prostě proběhla to hojení a mohl vlastně za 2 dny už zase jezdil zpátky na kole. Tady měl loni vlastně musel jít na vyřezávání moudráků, to musím říct, že teda jako pan doktor, to bude v pohodě, to bude jako za chvíli, za týden bude fresh a ready, no úplně to tak jako nevypadalo, protože se tomu moudráku úplně nechtělo a vlastně na několik kusů mu to vyřezával, vlastně měl pak 6 stehů vevnitř v puse, opravdu jako dost ho to bolelo, byl strašně nateklej, úplně vlastně během několika hodin napuchnul jako neuvěřitelně, takže jsme to jako vlastně trochu jsme tam dávali nějaký zábal, nechali jsme zatáhnout vevnitř tu ránu a pak jsme vnitřně používali sprej první pomoci a koncentrát normálně na tamponek a nechali jsme to vevnitř na té ráně, ale zároveň jsme ho vlastně prolejvali tekutým kolostrem, pak vlastně v pozdější fázi hojení i kapslovým, dávali jsme mu Freedom zase prostě, protože my pijeme pořád ten aloe vera gel, tak já ho tady nemám, protože pro nás už je to samozřejmost. Vlastně vystříkával si pusu mikrostříbrem tím sprejkem, aby vlastně se mu tam nenamnožily ty bakterie. Nakonec to zvládnul bez antibiotik a za 3 týdny to měl úplně zhojený, vyndali mu vlastně stehy, normální režim, takže to si myslím, že tady to zafunkovalo teda opravdu velmi dobře. A ještě jedna... A jinak, kdybyste ještě tady jako chtěli vědět důvod, tak ten důvod byl ten, že vlastně má krátkou čelist a moc zubů. Takže tam bylo nebezpečí, že by se mu začaly bortit zuby, takže vlastně si tomu předešlo, že vlastně ještě nevylezlej moudrák, takže opravdu vysekat z té kosti, asi velice příjemný, dost trpěl, tak prostě musel to ven. Je to tak. A potom poslední vlastně kazuistika, tak to je moje. To jsem já vlastně z kraje roku 2014, tak vlastně taková hodně velká nepříjemnost, periorální dermatitida, určitě nějaká z dam třeba s tím má nějakou podobnou zkušenost. Je to takový onemocnění, který je poměrně zákeřný, protože ono to ze začátku nevypadá. Ono ze začátku byste řekli, to bude asi nějaký akné, nebo to může být třeba
když jsem posílala fotku třeba doktorce, tak on mi říká, to máš asi nějakou alergickou reakci, jo. No jenomže jako ze dne na den to vlastně pak vypadalo takhle, takže to jsem jako už utíkala teda na kožní, tam mi řekli, jo, to je periorální dermatitida, tak s tím nic neuděláme, na to není nic. Prostě musíte to nějak si ošetřit, oni mě dali nějakou mastičku, jenomže ta mastička strašně, ale strašně pálila na tom obličeji a hrozně to bolelo, takže prostě jsem si řekla, no tak dobrý, tak tam mě nepomůžou, tak teda musím je zachránit LR produkty, takže jsem vlastně nasadila vysoké dávky kolostra, vysoké dávky aloe vera. Přiznám se, že vlastně, když to bylo pak v takovéhle fázi, v této nejvíc bolestivý, tak to se neobešlo asi 2x denně bez brufenu, protože to hodně bolelo. Ale v podstatě, když jsem se začala prolejvat tím kolostrem, tak velmi rychle vlastně ty mokvající boláky tak se odloupaly, zůstaly potom jenom tyhle ty červené fleky. A to vlastně, když jsem šla pak jako na to kožní na kontrolu, tak oni mi říkali, no to tam budete mít jizvy, to prostě vy se nikdy už nebudete opalovat, s tím nikdy nepočítejte, to možná někdy v budoucnu nějaký laser by vám s tím možná mohl pomoct. Manžel vás opustí. Přesně tak. Takže nakonec nic z toho se vlastně nekonalo, tohle je potom po zhruba 3 týdnech, kdy to vlastně bylo celý vyloupaný, a pěkně se to zhojilo. Tím, že to bylo v zimě, tak jsem vlastně nechodila ven na sluníčko, pak jsem vlastně to mazala, když už to bylo takový zatažený krémem s propolisem a vlastně pak v létě už úplně v pohodě, normálně jsem se opalovala. Já se teda jako neopaluju úplně ten obličej, ale nenaskákaly mi žádný skvrny nebo nějaký fleky, ale vysoké dávky kolostra, vysoké dávky aloe vera, probiotika, na ty bych zapomněla, ty byly velmi důležitý. A po celou dobu pro balans. A když si to tak vemete, tak vlastně skoro všechny ty produkty, co já jsem vnitřně užívala, tak vy dneska máte v té metabolické kůře. Takže pro úspěch je rozhodně rychlost použití, kterou vy vlastně nasadíte na ten váš zdravotní problém. Ať už je to jenom povrchový nějaký kožní zranění, anebo teda potom nějaká vnitřní záležitost. Ale jestliže budete čekat s nasazením těch produktů, tak prostě ten úspěch se vůbec nemusí dostavit. Takže to je takhle asi ode mě všechno a předávám slovo manželovi, snad jsem to stihla. Přátelé, ještě k té metabolické kůře. Mně se líbilo teďka na té poslední akci, jak Petr Bohata tam vlastně spočítal, kolik uspoříte, když koupíte tu celou metabolickou kůru takhle prostě v celku, než když kupujete jednotlivě ty produkty. A spočítal to na nějakých 7 000 vlastně úspory v průběhu těch 3 měsíců. Jo. Takže ta metabolická kůra se vážně vyplatí, protože, jak tady teďka řekla manželka, prostě ona stejně používala všechny ty produkty. Přátelé, pojďme na to tak nějak trošičku napojit, jo, protože ono vlastně máme těch kazuistik spousty, my jsme s manželkou zaregistrovaní už nějakých 18 let a vlastně taková ta prvotní kazuistika tady nepadla. Ale to, proč my jsme se vlastně tenkrát registrovali před těma 18 lety, tak to tenkrát byly manželky rozhozený jaterní testy, kdy ona vlastně dostala nějakou hormonální antikoncepci. Ty jaterky se jí úplně rozhodily a tam vlastně v průběhu několika let se to nedařilo srovnat. Jo. A tam vlastně dokonce to poslední doporučení nebo to poslední vlastně slova lékaře je potřeba na biopsii, to znamená odebrání vzorku jater, protože už fakt nevěděli. A tenkrát naštěstí se tady objevila kamarádka a řekla nám o aloe. Řekla, hele, aloe dokáže vyživit organismus, obsahuje 200 biologicky aktivních látek, dokáže pomoct prostě detoxikovat tomu tělu, roztáhne kapiláry a vlásečnice a právě jak na začátku mluvil pan Kačírek, tak vlastně vytváří tomu tělu prostředí takový, kde to tělo vlastně dokáže regenerovat. Takže to byl náš důvod, proč my jsme se vlastně registrovali. A mě překvapila tenkrát vlastně skutečnost, že vlastně manželka, když začala užívat aloe, tak potom veškerý ty odběry, který ona postupně chodila, tak vždycky ty výsledky byly lepší a lepší. Tam to teda trvalo rok, protože ona opravdu to byl poměrně vážný problém, ale krásně bylo vidět, jak prostě ty produkty fungují. A já jsem si tenkrát říkal, tak já aspoň teda na prevenci, jak já se vyčistím, vyživím, detoxikuju. A mě to vůbec ani nenapadlo, protože já mám modrou knížku. Mám modrou knížku z důvodu toho, že vlastně jsem měl alergie a měl jsem náběhy na astma a mě by nikdy nenapadlo, že čímkoliv se dokážu toho zbavit. A vlastně dalo by se jít od toho prvního roku, co jsme to začali užívat, tak vlastně nemám žádný prostě příznaky, když je ten červený, bylo to období alergenů, tak prostě to moje tělo drží a už nemám zdaleka takový projevy, nebo nemám projevy, který jsem měl vlastně před těma 18 lety. Takže my jsme vlastně udělali to, že jsme oběhli celou rodinu, všem jsme řekli o tom, že máme k dispozici tyhle ty produkty, že dokonce máme za nákupní cenu a teďka tam začaly postupně padat ty kazuistiky. Nás až překvapilo vlastně, kolik lidí z té rodiny nebo našich prostě rodinných příbuzných, tak kolik z nich má nějaký zdravotní problémy. A teďka my jsme postupem času viděli ty další a další výsledky. A já musím se přiznat, že
My jsme s manželkou měli dobrou výplatu. Já jsem byl jedním z manažerů ve firmě, která vyráběla komponenty do aut. Moje manželka tam vlastně byla zaměstnanec banky, tady jsme dokázali domů přinést, myslím si, zajímavý peníze. Ale já jsem pak to začal prostě vnímat z jiný perspektivy. Začal jsem prostě o tom přemýšlet, začal jsem vyhodnocovat a uvědomil jsem si jednu věc, že prostě máme pravděpodobně v ruce něco, co standardně asi možná na trhu není. A já jsem fakt začal řešit to, jestli to nedokážeme vlastně využít i obchodně. A tohle to byla taková moje z prvních takových těch myšlenek, kdy vlastně jsme si říkali, hele, pustíme se do obchodu, získat si takový ten balans mezi zaměstnáním nebo mezi prací, vyděláváním peněz a tím životem. Protože to je přesně to, co já jsem vnímal v tom zaměstnání. Vlastně pracujete pro někoho, prodáváte čas svýho života nějakému zaměstnavateli, aby prostě on byl v pohodě, aby on prostě mohl cestovat, měl dostatek volného času, ale já díky tomu vlastně jsem ten čas vůbec neměl. My jsme opravdu hodně pracovali a vedle toho si dneska uvědomuji, že jsme skoro vůbec nežili. A já pak jsem si uvědomoval, že ten balans není prostě v tom 5 dní v týdnu pracovat a 2 dny mít volno, nebo prostě celý rok pracovat na to, aby jsme pak na 14 dní mohli třeba do Chorvatska na dovolenou. Já jsem tam viděl neskutečnou nerovnováhu. A já jsem si říkal, LR by možná mohlo být něco, co by to mohlo dokázat zbavit nás vlastně tohodletoho vytížení. A já jsem si to je jedno z dalších takových uvědomění. Budu-li dělat to, co jsem dělal, budu se mít tak, jak jsem se měl. Přátelé, nám tenkrát došlo, že jestliže něco nezměníme, my jsme měli krásný zaměstnání, tak se vlastně v našem životě nezmění vůbec nic. A já jsem si uvědomil další věc, že vlastně jsme tady na nějakou určitou omezenou dobu. Jsme tady od nějakého bodu do nějakého bodu a vlastně máme jednu šanci na to tady prožít. A já jsem si pak říkal, že až pak jednou třeba se budu koukat zpátky a řeknu si, jaký byl ten náš život. Tak jsem si říkal, já si nechci prostě říct, já jsem to pěkně odpracoval a já jsem tam vyřešil spousty problémů v tom zaměstnání a ten můj zaměstnavatel na mě byl asi hrdý. A já jsem si říkal, ne, já tam chci zážitky, já tam chci prostě prožitky. Jestliže už tady na tom světě jednou hraju nějakou takovou hru, protože mně to připadá, že každý tak nějak hrajeme hru, někdo si hraje na prodavačku, někdo na nějakého manažera, někdo si hraje na nějakého obchodníka, všichni si hrajeme na vydělávání peněz, tak já jsem si říkal, já tu hru si tady prostě chci zahrát co nejlíp. Já prostě ten život si chci užít a chci tady mít ty prožitky. A já jsem si uvědomil jednu věc, že tady je určitý období, který prostě vy moc neovlivníte, je to daný nějaký období, je daný systémem, ale jakmile projde to období, tak tady dál je to na vás. Přátelé, všichni máme 24 hodin denně, kdy máme možnost prostě to změnit. Máme 24 hodin denně, kdy máme šanci se rozhodnout, kam kterou hodinu vlastně dáme, co každou hodinu uděláme. Několikrát lidi říkají, já nemám čas. Přátelé, všichni máme úplně stejného času. Máme každý 24 hodin denně na to, aby jsme ho někam zainvestovali. A já jsem si tenkrát uvědomil, že prostě z 80% veškerý úspěch je vážně vědět proč. Proč něco takového dělat? Proč? Pouze z 20% jak? A my jsme si tenkrát s manželkou sedli, někdo tomu říká, dali jsme si lampu. To byla velká lampa. U výslechu, anebo prostě dali jsme si společnou kávu a začali jsme přemýšlet prostě, co chceme od života. A oba dva jsme pochopili, že tak nějak prostě musíme úplně něco jiného. Byť jsme měli skvělý zaměstnání. A my jsme se tenkrát pomalinku pustili do práce, byť tohleto ten první bonusový výpis je spíš takovej ještě v období samospotřeby, protože jsme byli nadšený fakt z těch produktů, to znamená, vznikaly tam kolem nás takový nějaký registrace, které nebyly postavený na biznis, ale já, když bych vám to tady vlastně přiblížil, tak my jsme se díky tomu, byť jako samospotřebitele, dostali na 14% provizní stupeň a už jsme měli možnost si tady vlastně využít toho prvního autokonceptu, vzít si firemní auto. A já jsem tenkrát tak nějak ekonomicky vyhodnotil, říkal jsem si, hele, to je docela dobrá prostě myšlenka, to by mohlo fungovat. Kamkoliv přijedeme s tím firemním autem a hlavně v tu chvíli dokážeme komukoliv dalšímu vysvětlit vlastně, jak jsme to udělali. To znamená, tady jsme se dostali na 14 s nějakýma pár partnery a já už jsem to tady tak nějak jako nasypal, aby jsem to dneska trošičku zrychlil, protože mi bylo jasný, že nebude úplně tolik času, ale vlastně to, co jsme tady udělali my sami, tak jsme dokázali vysvětlit tady 3 lidem, jakým způsobem vlastně jsme to celý vytvořili. To znamená, vznikly takový trošičku bych řekl, 3 naše věrné kopie, ale v tu chvíli už jsme tady měli přes 300 000 obrat a dostávali jsme 44 000 měsíčně na účet.
Přátelé, v době, kdy vlastně jsme byli oba dva zaměstnaní. Manželka teďka teda v tuhletu dobu už byla na mateřský a já jsem normálně chodil do zaměstnání a jako další zdroj příjmu jsme měli 44 000 měsíčně. A tímhletím způsobem jsme vlastně celou tu strukturu pomáhali i těm našim partnerům stavět dál. To znamená, tady z těch 3 z těch 3 lidí vznikly 3 21 a se 3 21 už 122 000 měsíčně. Byla tady 1,14, která pak se postupem času taky stala 21, bylo z toho 161 000 měsíčně. Přátelé, jak se říká, jak jde čas, tak tady z nějakého 1 300 000 se dostal ten obrat na nějaký 2 700 000 a už jsme se dostali vlastně na nějakých 273 000 měsíčně a tady i firmou byl zavedený garantovaný bonus, to znamená garantovaná provize. Přátelé, ta garantovaná provize, já jsem vám tady přines ukázat takovou tu tabulku těch jednotlivých pozic, kde vlastně firma garantuje při splnění určitých podmínek vlastně tak nějak vám provizi a garantuje ji doživotně. A přátelé, to další, to, co mě úplně si získalo, tak vlastně toto celé spadá do dědictví, jde to do dědického řízení a když se cokoliv stane, tak to prostě dědějí vaše děti. A přátelé, jak to dneska vypadá s garantovanýma provizema, já vám to ukážu. Tohle to je našich 5 po sobě jdoucích měsíců. Přátelé, toto všechno je potřeba si uvědomit, že je postavený na fungujícím produktu. Kdyby produkty nefungovaly, nemáme šanci prostě dosáhnout jakýkoliv čísla. Dokonce já dneska odhaduju, že takových 85 až 90% obratů dělají samospotřebitelé. A dobrý je se tady zamyslet, proč ten samospotřebitel jde a znova si u LR koupí. A zase znova si koupí. Oni mají svý kartičky, mají svý vlastní přístupy na e-shop, to znamená, oni nemusí volat mě, oni se prostě přihlásí. Ale proč takovýhle velký množství samospotřebitelů je vlastně v tomhletom obratu? Za mě ten člověk je spokojený s produktem, je spokojený s kvalitou a je spokojený s cenou. Kdyby s čímkoliv z těch věcí nebyl spokojený, tak prostě už si zase znova nekoupí. To znamená, jsou tady neustále opakující se obraty a k tomu samozřejmě potom jednou za čas máte i nárok na roční bonus. To znamená, tohleto jsme zrovna dostali minulý měsíc, je tady březen 2025, takže jenom jestli si to dobře spočítáte, tohleto je vlastně 5 po sobě jdoucích posledních měsíců, takže tady jsme měli nějaký vlastně za březen 274 000 plus vlastně tenhle ten roční bonus. Dobře, je to jednou ročně, ale prostě za ten minulý rok to bylo za ten minulý měsíc to bylo 590 000 přátelé příjem. Jenom pro vaši informaci, 316 000 korun. Já jsem měl příjem, vlastně byl to můj roční příjem na manažerské pozici. Od rána do večera roční příjem na manažerské pozici. To znamená, tady je potřeba si uvědomit, co umí produkty. Toto jsou produkty, toto není biznis, toto není to, že síťový marketing. Ne, toto je produkt. Toto je produkt, protože kdyby vám nefungoval produkt, nefunguje vám žádný obchod. A ten důvod? Tenhle. Jak jsem mluvil o té hře, že si tu hru chci tady zahrát prostě co nejlíp, že si chceme užít života, že si chceme užít s našima dětma, tak to byly naše důvody. Tohle to vzniklo z toho našeho společného kafe a my jsme prostě věděli, že chceme prostě cestovat, chceme si užívat. Teďka přišel roční bonus, přiznám se, koupili jsme si vlastně celá rodina letenky na Srí Lanku, budeme zase znova prostě cestovat, objevovat, na Srí Lance jsme ještě nebyli. Takže tohle to byl vlastně... Hlavně všechny zranění, Davide, všechny, jo. To byl vlastně asi pravděpodobně takový nějaký náš hlavní důvod. A sebou si samozřejmě veme box první pomoci. Aspoň 2krát. A sebou si aspoň 2krát. Jsem chtěla, Pavlí, dodat, že si neumím představit, když odjíždíme na dovolenou, tak já hlavně zkontroluji, jestli máme box, jestli máme veškerý vitamíny, kolostrum s sebou a ostatní si koupíme. Přesně tak. Asi když někam jde, tak to taky vybavím. Tak. Je to tak. Takže toto náš důvod. Děkuju. Ale děkuju, Davide, krásně jste to tady ukončili. V podstatě já tady mám k tomu ještě pár slov, protože tím bych chtěl objasnit to, co jsem říkal na začátku, že vlastně my jsme měli spolu dneska hovor a David mi říká, ale já jsem, jako, jak jsme nedělali tenhle měsíc kvůli Power Day startovací seminář, tak já jsem lidi namotivoval na startovací seminář, jako webinář. Jo. Já říkám, ale já jsem si připravil produktový webinář. Jo. Nazval jsem ho teda produktovo-obchodní, jakože tam něco aspoň malinko řekám, ale říkám, no to mi nemůžeš dělat, my tam musíme dát nějaký obchod, já tam mám lidi v obchodních, jako, jo, jsou zkrátka obchodníci, jsou prostě na začátku a já jsem je namotivoval na to, že tady něco prostě bude. Takže já tady mám ještě posledních asi 5 minutek, proto se to malinko protáhlo, ten dnešní webinář. Já doufám, že vás to úplně nenudí. Samozřejmě, kdo jste přišli jenom kvůli produktům, zaklapněte počítač, kašlete na to, utíkejte, ať se vás obchod nedotkne. Ale kdo z vás prostě má trošku pozitivní myšlení, opravdu drtivá většina partnerů, kteří dneska s námi dělají ten obchod, už vlastně děláme ten obchod s manželkou 30 let,
tak většinou začali nějakým způsobem podobně, jako třeba manželé Millerovi nebo manželé Jelínkovi. Jo. A já vždycky říkám lidem, hele, dívejte se na to fakticky komplexně. Jo. Ty produkty jsou v jednom oku, ale v tom druhém oku vnímejte tu příležitost, protože ty produkty jsou senzační. A díky tomu, že jsou senzační, tak je trh bere. Jo. Je velký problém, když jdete na trh s něčím, co není spotřebního charakteru, když jdete na trh s něčím, co nepotřebuješ, co není široký sortiment, máte jednu věc. Jo. Je blbý jít na trh s něčím, co nechce masa. Jo. Tohle je masově spotřební produkt. Já bych řekla, že to potřebuje každý, jenom jim to musíme říct. Přesně. A pokud máte v jednom oku ten obchod a v jednom oku ten produkt, tak to potom funguje krásně. A vlastně kdo by nechtěl v průběhu toho života jakoby mít víc síly. My potkáváme lidi, kteří třeba opravdu začali s náma v 50 nebo v 60 letech a dneska jsou v daleko lepší kondici, než byli dřív. Jo. Tohle je třeba Josef Bystřičan vpravo. Jo. Stejný věk jako pán, řekněme, vlevo máte Frantu, vpravo máte Pepu. Jo. Oba dva jsou ve stejném věku, akorát jeden sedí na vozíku, druhý sedí v Mercedesu. Jo. A ve své podstatě tímto zdravím Jožku do Španělska. A užívá si ve Španělsku důchod. Jo. Ten člověk v 60 letech bral tuny léků, jo, když necelých 60, když jsme ho poznali, byl o 15 nebo 20 kg těžší. Jo. Okolo měl kamarády, kteří vlastně na tom byli stejně a najednou vlastně začal chápat tu příležitost, že by zkrátka mohl něco změnit a začal se zlepšovat zdravotně i obchodně zároveň. A to je ta vize, přátelé. Tohle by se mělo stát každému z vás, když byste vlastně opravdu do toho šlápli a zdalo se vám rozumné zkrátka využít všech těch možností, ano, všech těch slakových produktů, všeho toho, co tady pro vás připravujeme. Kromě těch produktových webinářů, kde se dozvíte o výrobcích, jak ty produkty brát, jak fungují, tak vlastně se dozvíte i o tom, jakým způsobem třeba si vytvořit obchodní síť. A dneska opravdu celý svět, všichni chytrý a úspěšní lidi hledají nebo staví obchodní sítě, ty ostatní hledají tu práci. Jo? Stavit obchodní sítě na takovýto programy si myslím, že je velice rozumné. Jo? Konec konců network marketing je podnikání z nejvyšší progresy. Je to obchodní model budoucnosti. To neříkám já, to říká mnoho úspěšných lidí z celého světa. Když se podíváte, to je zhruba příjem, nebo menší příjem, než ukázal David. Jo? Nám to trvalo daleko déle se do toho dostat, než třeba manželům Jelínkovým. Jo? A v roce 2004, když vidíte tam vlastně ten růst příjmů, září 2002, 2003, 2004, 134, 191, 258. To jsou měsíční příjmy, které vlastně v té době nám vlastně meziročně vzrostly. Vzrostlo to o manažerský plat dneska, nebo možná pro někoho třeba opravdu hodně dobrý manažerský plat. Jo? A to bylo 5,21% linií v září 2004. Potom jsme měli v prosinci 2005 ten bonus už byl 309 000 měsíční. Jo, samozřejmě s tím si spojíte spousta užívání, podíváte se na místa, o kterých jste sněli, zlepšíte si kvalitu života, bydlení a tak dále. Jo, říjen 2007 stále 5,21, ale my jsme dělali biznis do šířky i do hloubky, to znamená, stavili se tam další linie a ten měsíční bonus byl 456 000. Jo, červen 2009 už to bylo 595 000, 621 přibyla. A ty další částky, protože toto je pořád ještě pozice stříbrného. Toto je, přátelé, mimochodem v České republice největší vyplacený bonus na pozici stříbrného organizačního manažera. Zatím nikdo neměl větší, my jsme měli fakt šílenou šířku. To neměl nikdo. My jsme v té době registrovali, oslovovali všecko, co se okolo nás pohnulo ve vzdálenosti 1,5 metru. A prostě jsme se odstěhovali i 300 km od domova a tam jsme si udělali kancelář a opravdu jsme jeli na plný plyn. A změnilo nám to opravdu bez nadsázky naprosto celý život. Dneska jsem rád, že z našich úspěchů se inspirovalo mnoho partnerů, dva páry tady vidíte, a oni už inspirují další a další. Neuvěřitelné, co se děje a víte, kromě financí a ty změny života vidíte vlastně i to, že jste užiteční, protože pomáháte měnit životy a osudy dalších a dalších lidí. Jo. Ty další bonusy, přátelé, jak to vypadalo dál, třeba na 10, 21 nebo 12, vám ukážu na startovacím semináři v Praze. Ten bude 4.5.2025
v hotelu Duo Praha Teplická 492, kdo budete mít chuť a chcete třeba navázat na to, co jste tu dneska slyšeli, prostě 1-2 věty vás z toho třeba zaujaly, tak ve 13 hodin tam jsou dveře hotelu otevřené, je to nepovinná akce, přijdete, můžete utíct, kdy chcete, ale věřte mi, že většinou se tam lidem líbí. Je to prostě fakt formou opravdu povídání a přenosu informací. Co bych ještě řekl, přátelé, na závěr. Hele, nejdůležitější je to, co máme mezi ušima. Jo? Srovnat si tu hlavu, myslet pozitivně. Jestli chcete mít úspěch, přátelé, kdo z vás tady sedí a chtěl by mít úspěch v životě, zkuste se zamyslet nad tím, jestli právě to, že dneska sedíte a místo toho, co dělá drtivá většina lidí, že koukají na nějakou televizi, na nějakou novelu, telenovelu nebo seriály další a filmy, tak koukáte dneska na tento webinář do mobilu, sedíte někde s mobilem nebo s počítačem. Jestli chcete mít úspěch, tak zkrátka musíte uvěřit, že je to možné. Jo. Tady vpravo vidíte fotku, já jsem dneska našel náhodou. To jsem se pobavila. My jsme taky začínali spotřebovávat produkty a prostě opravdu tady já jsem vždycky říkal, že jsme vidláci z Vesničani a tak a tady na tom je to vidět. Opravdu reálná fotka kdysi dávno. Obě dvě ty fotky jsou samozřejmě staré, akorát jedna je z návštěvy party u pana Buxy a druhá je, když jsem vezl balíky na Vánoce. Jo, takže tak. Přátelé, to je od nás dneska všecko. Já doufám, že se vám to líbilo. Vím, že jsme to protáhli asi o 19 minut nebo 17, ale holt jsme chtěli trošičku uspokojit i potřeby lidí, kteří vlastně nebyli na tento měsíc na startovacím semináři, takže snad nám tuto obchodní vsuvku prominete, nebudete se čertit. A kdo z vás toho měl málo naopak, tak přijďte na startovací seminář, tam to bude zase o něco. A nezapomínejte, s námi budete jenom mládnout. Budete mladí a krásně jako mé manželka. No. Tak. Ne, když právě jsem se tak zamyslela, když tak na tebe koukám, ti to taky sluší i páje, tak jakoby mě bude 50, jen už bylo 50 a můžu to prozradit, protože jako když tak na sebe koukáme, tak je to úplně neuvěřitelný. Ještě si zaspíváme s mrazíkem, když sedí vám na sebe. Musíme se pochválit. Tak se musím pochválit. Ano, už mi bylo 50. No ale vůbec nevypadáš to. Ale tak jo. Přátelé, děkujeme za pozornost. Mějte se moc fajn. Ať se dobře vyspíte. A těšíme se na viděnou. Těšíme se na viděnou příště. Mějte se krásně. Děkujeme. Krásný večer, nashledanou. Hezký večer všem, nashledanou. Mějte se krásně, hezký večer, nashledanou. Hezký večer všem, mějte se hezky.